Blatno patří k nejstarším obcím na Podbořansku. Nálezy jako kamenný mlad a různé střepy nádob dosvědčují, že již v pravěku se tudy prodíral člověk do pralesů. Mimoto střepy nádob hradištní kultury dokumentují první ještě pohanské slovanské osídlení. Půdorys obce je v podstatě slovanská okrouhlice. Polokruhovitý rybník kolem kostela je zbytkem kruhového vodního příkopu. Na ostrůvku stávala tvrz. Později zde byl místo tvrze vystavěn kostel. Také název Blatno, odvozený od bláto, je prastarý a čistě slovanský. Prvotní název však byl Blatna, dle dokladů až do roku 1407. Teprve v roce 1558 se píše poprvé Blatno. První zmínka o Blatně je z roku 1253. Tehdy Anežka, dcera krále Přemysla I., darovala rytířskému řádu křížovníků s červenou hvězdou 3 vsi – Blatno, Bálkovou a Tis. Obec často střídala své majitele. Blatno vlastnili například Gutensteinové, Šlikové, Švamberkové či Lípštejnové. V dřívější době mohly děti v Blatně dobrovolně navštěvovat školu v Žihli. Od roku 1784 měla obec školu vlastní. Blatenský kostel a fara jsou připomínány již v roce 1357. Kostel zasvěcený svatému Michalovi je již od tohoto roku uváděn jako farní. Takže v Blatně máme krásný kostel, akorát je v horším stavu, než asi byste chtěl. Je to tak? No, bohužel je to svatá pravda, když tady to slovo nerad používám, ale v podstatě úřední cestou jsem trošku se snažil donutit farní úřad v Kralovicích, aby tyto kostely trošku dával do pořádku. Takže teď jsme blízko návsi na Blatně a je tady zajímavá budova, která má určitou spojitost se Žadcem. Povězte nám o tom něco. Tak je to budova číslo popisné 11 a vlastně, kdybychom šli dovnitř, tak bychom tam objevili krásný gotický sklep s klenbou a údajně se říká, že je tady chodba, která vede až někde do zámku, do Petrohradu. Takže kdysi rytíři kopali nebo nekopali, ale taková pověst se tady traduje. Nacházíme se v křižovatce, kde se říká U Jáníčka. Socha je bohužel v takovém stavu, jak vidíte, ale dohledáváme zbytky sochy a potěšilo mě, že pan Šilhánek, vlastně to známá firma stavební, Šilhánek a syn, který přislíbil, že vše na své náklady dá do pořádku. V dnešní době je obec Blatno významným železničním uzlem na tratích Plzeň, Ústí nad Labem a Rakovník. Součástí obce je i přidružená vesnička Malměřice. Název má podle svých obyvatel byli malí, takže maloměřící. Historicky jsou Malměřice starší jak obec Blatno. Nechá se to dohledat v kronice. Malměřice založili jakožto osadu Slované někdy v 10. století. Nacházíme se před kostelem svaté Anny. Kostel spadá pod farní úřad Kralovice. No a bohužel ten kostel je v takovém stavu, jak vidíte. Vidíte, že část prací byla už provedena, takže byly opraveny věže. Zatím nevím, jak farní úřad bude postupovat, ale zase se budu snažit přes památkáře
aby na kostele byly provedeny aspoň ty nejnutnější práce. Výhledově do 10 let bychom tady mohli mít krásnou vesničku. Doufám, že teda i občané budou tady rádi bydlet, bude tady rodinná výstavba, protože to je takový nejhlavnější úkol, který bych si přál a který bych rád nějakým způsobem splnil.